Takže nazdar moji citronkové alimeťáci, vítám vás a zdravím vás u dalšího dnešního videa. Pokud mě náhodou někdo neznáte, tak já jsem strážce internetu, ochránce českého internetu a jdeme se podívat na vyjádření o aktuální situaci od naší celebrity, co nám hezkého chce povědět. Já jsem vám tady chtěla jenom říct s tím, že prostě měli jste celou dobu pravdu. Cože, my jsme měli celou dobu pravdu, ona to opravdu přiznala. Neměla jsem prostě chtěl, abych tu fotku zveřejnila, abych mu dokázala, že ten vztah myslím opravdu vážně. Neměla jsem toho kluka poslouchat, neměla jsem tu fotku zveřejňovat, protože ten kluk si ze mě prostě udělal srandu. Teďka se malinko ztrácím, protože vůbec netuším, o jaké fotce mluví. Napište mi prosím dolů do komentářů, děkuju. Když se kolikrát hodiny neozýval na zprávy, nezvedal telefon, mohlo mi dojít, že si dělá prostě srandu. A já kráva jsem mu řekla jednu svoji soukromou osobní věc, kterou jsem mu říkat prostě neměla a kterou si nechám pro sebe. Do toho vám nic není. Já doufám, že aspoň mi trochu... Tak proč to tady vytahuješ, když nám do toho nic není a nechceš nám to sdělit? Ten kluk a konverzace mezi náma zveřejňovat nebude. Doufám, že se prostě pobavil s kamarády v hospodě a že to nechá prostě bejt a každý si preme svojí cestou. Že tohle tobě je prostě hnus od těch chlapů. Hnus a mě z toho špatně a brečím. Z toho, že si založím seznamku. Jako, no a co? Já jsem vám to říkal, moje citronkové, jak nahrála ten svůj Instagram těch 7 profilových fotografií, mě bylo hnedka jasné, že použije na nějakou tu Badu anebo nějaký ten Tinder. Jsem svobodná žena a můžu si dělat, co chci, to, že si píšu s klukama, chodím s nima ven, to je úplně normální věc, ale já prostě jsem taková ta po... Počkat, neříkala asi 3-4 dny naspátek, že nikoho nechce, že chce být sama, že je naprosto takhle spokojená a vyhovuje jí to? A která se do kluka snadno prostě zamiluje na první pohled a to je špatně a vím lidi, že máte pravdu, je to špatně. Mám se nejdřív poznat s tím klukem, jo, chodit s ním na rande, chodit s ním prostě ven a pak třeba po čase z toho něco bude. Ale já jsem taková ta povaha, co se dokáže snadno prostě na první pohled do kluka zamilovat a to je špatně, protože já jsem... A hlavně se dokáže velice rychle odmilovat. ...typ člověka tu a nechce bejt sám. Ano lidi, měli jste pravdu, další kluk si ze mě udělal srandu, můžete si zatleskat, že jste měli pravdu a že já blbá šopalik a dal jsem vás neposlechla, mrzí mě to. Já fakt jenom doufám, že bude mít charakter a konverzaci si nechá všechno pro sebe. Já pořád nevím, o kom teďka je řeč, jakoby napište mi do komentáře, kdo si zase s ní dělal klasický prdel. Byla bych ti vděčná. Mám vás. Já hlavně doufám, jo, že už se to nebude dál rozmazávat jak na internetu, jak v bulváru, jo. Jako bude asi. A že budu mít prostě klid, protože já v tom životě už mám těch starostí dost. Svých soukromých věcí mám taky. Jakoby 95% starostí si vytváříš ty sama. Takhle nad hlavou starostí dost. A vy mi taky ty starosti jako přidáváte akorát, že mě stolkujete před barákem. Jo, furt hledáte prostě o mě cokoliv špatného. Tomuhle tématu jsem se také už vyjadřoval, jak například tenkrát, jak se Adela stěhovala, tak jak tam byli takoví ti lidi, co tam kempili celý den s mobilem a natáčeli to. To mi taky přišlo minimálně zvláštní, například takový ten týpek, co tam byl celou dobu na TikTok streamu a normálně tam stál v autě na blikačkách na drzovku. To, abyste mě mohli pošpinit nebo tohleto. Jediné, co jsem vám chtěla ještě říct. Já jsem si naprosto jistý, že někteří ti hejteři, co tu Adelu tak nenávidí, tak jsou daleko horší a chovají se daleko hůř než ta Adela samotná. Pejsek se má dobře, jo. Dodržuju to, co nám řekl pan doktor, jo. Má speciální granule, speciální... To jste mi taky psali hodně do komentářů, že údajně ta Adela s tím rikouškem vůbec na té veterině ani nebyla. Konzervu. A to, že s ním nechodím před barák ven, neznamená, že ho nevenčím. Já ho můžu venčit tady, u nás. Počkej, jako kde ho venčíš? Jako doma v obýváku, nebo? V baráku. Dole, jak se tomu říká. Ne, veranda, víte co myslím, ten dvorek, tam já ho můžu venčit, víte? Tam ho může venčit, anebo ho tam venčí, to je velice zásadní rozdíl. Takže já ho chodím venčit, buďte v klidu. No, nejsem si úplně jistý. Buďte v klidu, pejsek se má skvěle a jediný co mám. Prostě jsem vás chtěla strašně moc poprosit, já vím, že mě nikdy hejtři nebudete mít rádi, udělala jsem hodně přešlapů v minulosti, hodně chyb v minulosti, já to naprosto chápu. Mrzí mě to, kdybych to mohla vrátit zpátky, tak to všechno napravím, ale bohužel. Bohužel. Jo, já mýmu ex Honzovi přeju jenom to nejlepší do života. Jestli si už našel přítelkyni nebo si ji najde, chci, aby si byl šťastný konečně. Fakt ti přeju Honzo jenom to nejlepší, já nejsem svině a zákeřná potvora. Já ti přeju fakt jenom to nejlepší.
Jo, nic, pokračujeme. Nejlepší, já ti děkuju za to, že jsi se mnou byl. Přijdi sama na sebe, brát ty vitamíny, které mi pomáhají. Jo. Neříkala náhodou, že se po novém roce konečně už objedná k tomu psychiatrovi lomeno psychologovi, očividně jí asi vitamíny zatím stačí a žádnou objednávku termínu asi dělat nebude. Prostě soustředit se hlavně na pejska, který mě potřebuje, jo, který má a vyřešit si svoje soukromí věci a neutrácet za blbosti, kupovat jenom důležitý věci. Adelo, tohle si říkala už tak 20krát a vždycky ti to vydrží tak 3 dny. Minule si říkala, já už nebudu utrácet za nějaké blbosti a pak si nakoupila přívěšek Mickey Mouse za 2000 nebo co a další nějaké sračky, jakoby. Tohle ti vždycky vydrží tak 2 minuty. To, že si udělám seznamku, budu si psát s klukama, chodit s nima ven, to je normální věc. Tak, teďka se v tom trošku ztrácím. Adela v tom asi nemá úplně jasno. Ona říká, že chce na jednu stranu být úplně sama, že tak spokojená, a na druhou stranu říká, že je úplně normální mít seznamku a chodit s týpkama někam. Jakoby, tak vybere si, jakoby. A ještě taková jenom na vás prosbička, i když vím, že mě neposlechnete, ale to je jedno. Já se pak akorát kvůli vám bojím prostě chodit ven. Dneska jsem byla v takových depkách, že jsem se bála prostě jít ven. Jo, že jsem radši ani prostě nešla, to jsem se chtěla jít projít sama. Jo. Že jsem vás chtěla poprosit o jednu věc. Přestaňte mě stalkovat před barákem, přestaňte mě napadat, ubližovat mi na ulici, nadávat mi. Prosím, já se opravdu pro vás snažím změnit a mít rok 2024 nový život, nový začátek. Beru ty vitamíny 2x denně, ráno, večer, který mi vážně pomáhají. Snažím se být hodná na vás na streamu, točit pro vás hauly a nějaký videa, co vás baví. Snažím se prostě to, že mám seznamku nebo takhle, založím si ji potom, protože prostě nemám ráda nudu. Počkej, jak založím si, jak ona říká, že už ji má, ne? Já jsem teďka v tom úplně zmatený. Že si budu psát s klukama, chodit s nima ven, vždyť přece kamarády mít můžu a třeba časem v budoucnu z toho něco bude. Ale prosím, přestaňte si už ze mě dělat srandu a zveřejňovat konverzace. Chtěla jsem vás poprosit jenom o poslední věc, nechci vám rozkazovat, to fakt ne. Každý máme svoji hlavu a svůj život. Nechci vám rozkazovat, ale běda vám, jestli mi nebudete posílat drahé dárečky. Já už ty konečně toho louva za 29 999 koinů. Chtěla jsem vás jenom poprosit. Dejte mi v tom roce 2024 poslední šanci. Neřešte, co bylo v minulosti, co bylo s bývalejma. Z toho jsem se poučila a facku jsem si z toho v životě vzala dost. Prosím. Já beru 2x denně ty vitamíny, které mi pomáhají ráno a večer. Jinak počkej, kámo, nezahojilo se jí to čelo nějak rychle, říkala asi, já nevím, 2 dny zpátky nebo 3 dny zpátky, že se praštila do umyvadla hlavou, měla totálně rozseklou hlavu a teďka najednou jí to zmizelo, WTF. Jo, jsem na vás hodná na streamu, chci pro vás točit videa, které vás budou bavit na mém YouTube kanále. Tak ještě, aby nebyla hodná na streamu, když tam lidi posílají svoje výplaty, jakoby. A jo. Zveřejňovat hezký fotky prostě mýho pejska, mojí paninky Markétky, což jsou moje děti. Chci si na Markétku dokonce pořídit kočárek a vozit jí venku, protože to beru jako své. Neříkala asi 2 minuty naspátek, že nechce už utrácet za zbytečné věci a teďka říká, že chce koupit, kámo, kočárek pro Markétku. To je fakt totální bizar. Ona fakt nakupuje totální sračky a potom říká, já mám ještě všechno v krabicích, protože já nemám peníze, aby si koupila tady nové skříně do toho bytu. Víš co, jakoby, tak já tomu nerozumím. Dítě. Prostě starat se o pejska, aby měl všechno a byl v pořádku. Chci prostě mít krásný život 2024. Prosím, dejte mi poslední šanci. Přestaňte mě stalkovat před barákem. Přestaňte si na seznamkách ze mě dělat srandu, jo. Že si nevážím svojí práce, youtuberky, tiktokerky, influencerky. Chtěla jsem tady mým úžasným fanouškům, lidičkám, co mě sledujou, melounkům, našim vypatlaným melounkům, kteří jsou totálně retardovaní a stále jí posílají peníze. Hanba vám. Melounkům a hlavně. Nevěřím, že to řeknu. Hlavně vám, reakčním kanálům, bulvárům. A mě? Jo, hejterům poděkovat, že díky vám můžu dělat tady tu práci na živnost. No jasně, Adelko, nemáš zač. A můžu být youtuberka, tiktokerka, což mě živí. Živí to moji domácnost a vydělává mi to. Hejtři, fanoušci, lidičky, melonkové, reakční kanály, bulváry, děkuju moc, že díky vám můžu dělat práci, jakou dělám, že nemusím chodit do práce, můžu být doma a věnovat se i tomu pejskovi. Jasně. Jo.
Chtěla jsem vám strašně moc poděkovat, že díky vám mám vejplaty a peníze. Jo, neboj. Děkuju moc, vážím si toho. A budu se snažit být lepším člověkem, abyste byli spokojení. Tak, co bych tomu měl říct, moji citronkové limetiaci? Já nechápu, že v tom vyjádření Adela řekne jednu věc a za dvě minuty si totálně protiřečí a říká úplně něco jiného. Ale dejme tomu, napište mi, co si o tom myslíte. Za mě to bylo hodně zvláštní vyjádření a já se na vás těším klasicky u dalšího videa. Pokud ještě nemáš u mě odběr, tak ho tam naklikej. A samozřejmě co? Vidíme se zítra u další reakce. Čus.